Máme tady další dakarský podcast a Martin ve druhé etapě zajel moc hezký výsledek, 10. místo a podle všeho si hodně spravilo chuť. Je to tak, Martine? Tak já zdravím všechny posluchače. Je to tak, po tom včerejšku, který byl vloženě bruserovej, tak se dneska zadařilo trošku víc. Ten den probíhal mnohem lépe a ten pocit v cíli byl rozhodně příjemnější než včera. Je těžký nastoupit do další etapy s tím, když víš, že ta předchozí stála vysloveně za starou bačkoru? No, spíše je těžký jít spát po té pokažené etapě, to musím říct, že včera jsem tu náladu měl takovou všelijakou, takhle jsme začít nechtěli. Když jsi zmínil dnešní etapu, tak ta byla podle všeho hodně rychlá, ty si chvíli figuroval i na 7. místě. Bylo těžký se prokousávat z toho 32. které se startovali? Bylo to hodně těžký, my jsme to chtěli ráno urvat v dunách, protože 20 km po startu byly duny, a chtěli jsme tam ty pomalejší auta před náma.